A můžeme začít. Ani v dnešním toboganu nebudou chybět písničky. Bylo by hezké, aby se o ně postarala sama paní Nataša, ale zasvěcení vědí, že zpěv nebyl její silnou stránkou. Proto vám dnes budou zpívat její přátelé, bývalí kolegové a vrstevníci. A jako první přichází Natašina nejlepší přítelkyně Adina Mandlová. Tvrdilo se, že byly sokyněmi, ale není to tak úplně pravda. Rozkmotřili se až koncem války, jak jinak kvůli osudovému muži. Znovu se pak ale setkali v roce 1966 při krátkém návratu Adiny Mandlové do vlasti. Tahle písnička je z roku 1939 a zazněla ve filmu Holka nebo kluk. Dejte si radit, to nemůže nikdy vadit, když se dovedete všemu smát. Ten, kdo se směje, ať se děje, co se děje, o tom víte, že má život rád. Vždyť přece smíchem jde vždycky ze všeho se dostat ven. Smích ten je lidský, začněme s ním každý den. Jo, dejte si radit, to nemůže nikdy vadit, když se dovedete všemu smát. Po téhle optimistické písni Adiny Mandlové ještě předešlu, že co se obsahu rozhovoru týče, nedozvíme se vlastně nic převratného nebo něco, co jsme ještě nevěděli. Cená je ale Natašina vitalita, dobrá nálada a plány do budoucna, což jsou fakta, která vyvracejí, že to byla tehdy už smutná stará dáma, která od života nic neočekávala. Co se týče stavby rozhovoru, neznámá mladá dáma se ptala tu na to, tu na něco úplně jiného, takže půjde opravdu jenom o malé střípky, které jsme se pokusili logicky poskládat za sebe. Tak tedy je rok 1988, my jsme společně s paní Natašou Golovou v domově důchodců v Sulické ulici v Praze. Začněme zdravím, to bylo časté téma, o kterém paní Nataša tehdy mluvila, pochopitelně bylo jí 76 let. Jak jste se vlastně sem do domova seniorů dostala? Já jsem s přestávkama, víte, u nás se stala ta věc, že se muselo sekat, měnit ze 120 na 220. No a teď ten byt se tím celý nějak úplně demoloval. A museli ho uklízet a malovat a všechno. Mezi tím já se roztonala. Dostala jsem takovou střevní chřipku strašnou v letě. Vůbec se nevědělo, co se mnou. A nějakou dobu, než jsem byla na slupech, tam jako patříme, bohužel. A to není příjemná nemocnice nějak. Aspoň mě nebyla sympatie. Víš, znáte? Ne. No, ale my tam patříme, že jo. A to právě tady, já jsem tvrdila, že krstská nemocnice je moc dobrá, ale jedna moje kolegyně říkala, no, že by snad byla dobrá, že jí tady zabili maminku. No to se vždycky stane nějaký maler, že jo. Jako dali příliš silnou nebo falešnou injekci. Sestra místo doktorky, víte. Tak to snad jako se podle toho nemůže soudit celá nemocnice. Jinak já bych řekla, na mě dělá ta nemocnice dobrý dojem. Některý oddělení. No, vždycky záleží na tom vedoucí. Jak uslyšíte i z další odpovědi, rozhovor byl tenkrát natáčen za plného provozu zřejmě někde na chodbě. Z dálky uslyšíte hlasy sestřiček, které asi právě roznášejí večeři. Ze slov paní Nataši poznáte, že i ve svém věku byla velkou optimistkou. Je nesmysl složit ruce do klína a říct, to je všecko stáří, že... Já teda nějak na to věřím a myslím, že je to chyba, že se to doopravdy nepěstuje, neprovádí, že přece dejme tomu ty sluchové záležitosti, kdyby včas se to podchytilo, tak se musí proti tomu něco dělat. Tak nemusí ty lidi k stáru úplně ohluchnout. A zajímavý nejvíc na ten sluch. A pak na teda na chůzi, no ale to je všeobecný, ale hlavně ten sluch, to taky člověka nejvíc překvapí. Já jsem to poprvé o tom slyšela od celé té gerontofily, to byl nějaký maďarský doktor, lékař, byl, v kterých jsem byla lázní, já jsem byla v Tojga lázní, v těch Trenčanských Teplicích nebo někde.
A ten tam poprvé jsem vůbec o tom slyšel a strašně mě to zajímalo a zaujalo. Ten říkal, že to je jako úplně nová věc a že skutečně na to věří, že se dá dělat, že je nesmysl tohle složit ruce do klína. Nebo jak ta doktorka mojí matce, když jí řekla, no ty vaše starý kosti je škoda elektřiny, že jo. To mi připadá úplně surový, že jo. Ona už jen byla sama strašně zklamaná nějak, ona původně, když si měla svoji moc krásnou ordinaci a všecko a potom jí dali na středisko, že jo, byla taková jako odstavená. Moc dobrá lékařka to byla. Paní Natašo, jaké to je, když jste se tady v obyčejném domově důchodců objevila vy, někdejší velká hvězda? No, to je právě hrozný, ale že každý mě pozná. To, když jsem tam přišla do nemocnice, kde bylo třeba 6 lidí v pokoji na tom očním, nebo pak na té interně, tak jen jsem promluvila a řekla, poslyšte, nejste vy Nataša Golová. To bylo neuvěřitelné, jen podle toho hlasu. A já si to nemůžu představit, jako si to neuvědomuji, no pochopitelně. Já nemám ráda takový ty ječivý hlas, ovšem taky umím ječet. Ne, spíš hřvát. Zdravotní problémy jste si ve svém životě užila velkou měrou, ale prý máte radu, jak se jich nebát. Říkal to o vás pan doktor Matuška. Jsem říkala, víte, pane doktore, já mám jako smůlu, že vždycky, když se něčeho bojím, tak se mě to opravdu vyplní. To je hrozně. A on říká, a tak si nic nemyslete, ničeho se nebojte. A nic se vám nemůže vyplnit, jo. Já jsem se jako v nemoce, že jo. Já jsem vždycky ty bercáky, to mě úplně pronásledovalo. No a taky najednou. Ale naštěstí, jak říká, Matuška se toho ujal. Jenomže teď často mám kolem nějakou teplý trochu, ale už jen málo. A musím brát nějaký pořád odvodňovací prášky a injekce. Prostě tyhle věci jsou tak protivné. Dobře, pojďme tedy od nemocí pryč. Paní Natašo, jaký je život tady v domově důchodců? A zajde sem za vámi třeba někdo z vašich bývalých hereckých kolegů? Hrozný bylo. Například na Vánoce právě z té revmatologie nás poslali jako pryč, až tam museli uklízet. A to jsem byla tady a to na mě to najednou padlo. Oni totiž spousta lidí tady mají příbuzní a ty si je berou domů, že jo, to jsou ty vyvolení, který mají ty, jako tato paní má tu vnučku, která ji tak hrozně miluje a syna, ten sem skoro denně za ní chodí. A pak jsou, pak tady zůstali na ty Vánoce, jako ta paní, co tam měli, jenom takový trosky. A já jsem přišla z toho tak deprimovaná, že právě tam byl výborný, tam je na reumatologii ten doktor Macháček. A ten přímo napsal, že paní Golová přišla se strašnou depresí, z Vánoc strávený v domově důchodců. Tak to bylo takový smutné, že mu to vysvětlila, že to bylo tím, že tady opravdu zůstali jenom ty, co nemáš žádný příbuzný. Tady člověk má mít někoho, víte. A pak jsem ještě jednu věc, co mě teda, to mě opravdu mrzí. Zjistila jsem, že sem herci například, kolegové, strašně neradi chodí. Oni nějak se toho bojí, jako vy jste říkala, oni se toho bojí. Klidně jdou do nemocnice. Za mnou například chodili i tam do těch bohnic, i pak na tu internu, kde třeba je 5 ženských v jednom pokoji, to jim vůbec nevadí. Ale do domova důchodců nepřijdou. To je zajímavé, že toho se, jako vy jste řekla, že měli strach, že to na ně... Je se vůbec, a že jste se vůbec, jak to, jak vás to napadlo. To mě zajímá. Ano, i mě to zajímá, i já se připojuji, jak už jsem říkal. Pokud nás právě posloucháte vy, slečno, teď už tedy paní, která jste před lety tenhle rozhovor natočila, ozvěte se do rozhlasu, ideální bude třeba mail tobogan@rozhlas.cz. Rád bych vám položil několik tisíc otázek. Pokračujeme ale ve vašem rozhovoru s paní Natašou Golovou. Paní Natašo, já vím, že od ctitele a ctitelky ani tady nemáte nouzi, je to tak? To mám zase takovou ctitelku z Boskovic.
jednu hrozně milou dívku, nevím, že ta bude tak stará, jako by asi Dagmaru. A ta mě například na Vánoce, to měla takovou fantastickou radost, ona mě poslala takový překrásný vydání pohádky Máje, jestli to znáte, od Jiřincový, ilustrace od Jiřincové. Ale to jsem měla tak, ona říkala, že pořád si lámala chavu, co byla, že vždycky nosila nějaký bonbony a já nevím, nějaký nesmysly. A teď tohle jí napadlo, já to tady mám. Znáte to ten? To je přece krásný. A je to zvláštní. Já vám to téměř nepoznávala. Já musím říct, že je to zajímavější, že myslím, že jsme tomu zůstali hodně dlužní ještě. No, tak on byl výborný, on ani ne, až on byl takový pražský floutek, že jo. Ale ta Helenka tam v tom je ještě taková daleko poetičtější. A teď taky ta příroda, že jo. To se nedalo, i když to dělal Pečenka, tak Bášeň dělal na ten R materiál. On dělal, že to všecko vypadalo bílý, že jo. To se točilo na to, co se normálně točí v noci. Na ten materiál. A tak jsem najednou, když jsem ji četla, byl to ohromný pocit jí číst. A úplně jsem skoro měla dojem, že čtu něco jiného, než jsme tenkrát, ačkoliv vím, že Vávra citoval, vybíral i dialogy přímo z toho. To tam bylo, ale ty to tam nemohl dávat, ty popisy tam bylo úžasný, v té pohádce má je právě ta příroda, že jo. A to jako nejde přece. No. Tu mám tady a to mám, z toho jsem měla ohromnou radost. Jenom doplním, že zmíněný Pečenka byl skvělý český kameraman Ferdinand Pečenka. S Natašou Golovou natočil třeba ještě Hotel Modrá hvězda nebo Kristiána. Na svém kontě měl víc než 100 filmů. Ale abychom nebyli pořád tak nostalgičtí. Paní Natašo, co nějaká historka z domova důchodců nebyla by? Tady jedna báječná sestřička, jmenuje se Vladěnka. A tady určitá doba, kdy je zakázáno chodit, kdy se roznáší jídlo mezi 11. nějak a 2. nebo 3. A já jsem říkala, a proč to je? A oni nejdřív říkali, no to, aby se tady nemotali, nepletli. A ta Vladěnka tam říká, ale ne. Tady se stalo klidně to, že děti prostě snědli babičce v oběd. Že říkali, babi, ty to nesníš, viď? Ukáž a začali jí to jíst. Tak pak vyvěsili jako zákaz chodit v tu dobu, kdy se rozdává jídlo. Pati Natašo, z vašich slov je znát, že optimismus ani tady nestrácíte. To je jediná nevýhoda domova důchodců oproti, řekněme, nemocnici, že jo? Že tady tak sice výborná lékařka, ale nejsou tady lidi kvůli léčení, nebož aby měli kde bejt vůbec, kde žít, že jo? Prosím? Jo, rozhodně. Zajímavý, že bychom zjistili, že řekněme dědečkové se ohromně snášejí. Ti se daleko líp snášejí než ženský, ale to asi jinak nejde. Ale jinak já jsem jako zatím neměla sebe menší jako nějaký incident. Možná jen s tou mojí paní Bože, ona nemá vůbec o ní zájem. No když si nepustí rádio, říká, že nemůže číst, nedívá, já vždycky nabízím ty časopisy, obrázky, nedívá se na obrázky, no, tak mě řekněte, jak může takový člověk vůbec žít? Ale vy těch zájmů máte víc než dost. Doslechl jsem se, že se dokonce zajímáte o techniku a o nejrůznější technické vymoženosti. Mikrofonu teď zvlášť, magnetofonu, video, něco, to vůbec nevím, co to je. Já totiž nejsem technický typ, víte, vůbec. To mě vyzvali právě z toho fondu, že ono, svazu dramatických umělců, abych něco taky pro video, co se to dělá to, s tím video? To vidíte právě tadyhle přitom taky. No, to se takhle nahrává. Je to, já to... K
Já totiž nejsem, víte, bohužel technický typ, víte. Prostě nejsem na technické výmoženosti. A teď je tolik těch věcí, které prostě nechápu. A to video, to mě pronásleduje, zvláště mě ten Buchwaldek ještě, že mě napsali právě, jestli se chci zúčastnit, jestli chci něco udělat video, tak já nevím. No, paní Natašo, já jsem si s tou technikou samozřejmě dělal jen tak trochu legraci, ale právě díky zmíněnému magnetofonu si tu teď můžeme připomínat v premiéře rozhovor, který jste s kýmsi natočila na sklonku svého života. A díky záznamovým zařízením se můžeme vracet ještě dál, až do doby, kdy vaše hvězda zářila nejvíc. V Toboganu v pyžamu má každý host šanci vybírat hudbu, kterou on sám poslouchá rád. A já věřím, že kdybyste dnes tuhle možnost dostala, určitě byste si vybrala svého nejčastějšího filmového partnera, Oldřicha Nového. Hostem dnešního Toboganu v pyžamu byl i Oldřich Nový. Pro filmové fajnšmekry dodám, že tuhle píseň zaspíval v roce 1939 ve filmu Advokátka Věra. Ale zpátky za naším dnešním milým hostitelem. Díky objevené magnetofonové nahrávce si dnes mohu povídat s dámou, která by tohle pondělí oslavila sté narozeniny, s paní Natašou Golovou. Je zřejmě rok 1988, jsme v jednom z pražských domovů důchodců a já se pokouším poskládat jednotlivé střípky do fiktivního rozhovoru. Paní Natašo, vím, že jste popularitu moc nemusela, tak by mě osobně moc zajímalo, co byste řekla tomu, že jsem o vás napsal dvě knihy pamětí. No, ale na to už se bohužel nezeptám. Ale neznámá tazatelka se vás tehdy zeptala, jestli byste sama nechtěla svoje paměti sepsat. Ne, zaprvé neumím ani psát, ani nějak mám k pamětem dost, jenom ty peškoběti jsou páčiny. Ty jsou opravdu, to si přečtěte, jestli se k tomu dostanete. Já bych si ani snad už nespomněla. Mně připadá, že je to všechno tak dávno, že bych to popletla. No, tak vidíte, odříkaného největší krajíc. Paměti máte a hned dvoudílné. Snad byste při jejich čtení na mě moc nenadávala. Vy tedy nerada vzpomínáte? Nerada se vracíte do minulosti? Ne, já jsem to takhle přímo nemyslela. Já jsem tím myslela, že není dobře, když někdo se jenom vrací pořád k těm svým vzpomínkám. Víte? Že přeci je ještě přítomnost i budoucnost. Já dokud, to mě připadalo tak ohromný, že ten Mozart, že když mu bylo 30 let, tak řekl, že by ho vůbec nepřekvapilo, kdyby ráno už se neprobudil, kdyby přes noc zemřel. To přece neuvěřitelný, tak mladý člověk. A pak brzo zemřel a jak nějak bídně, že jo. Ale tohle bylo tak hezky, řekl, že ho by to vůbec nepřekvapilo. Mozart. Vraťme se ale přeci jenom k těm zmiňovaným pamětem, kdybychom se spolu do jejich psaní přeci jenom pustili. Na koho bychom vzpomínali? První, co bych řekl, je Martin Frič. To všechno udělal Mark Frič vlastně, že? Ten byl ohromný jako režisér na Veselohru právě, že jo. To byl jedinečný. On třeba věděl, že když člověk má dělat dobře veseloherní roli, tak musí mít sebevědomí. Nesmí mu vzít sebevědomí. A on třeba jsme natočili dlouhý nějaký záběr. A on říká, dobrý. A pak říká, Natašo, dobrý to bylo. Ale já jsem přesvědčený, že ty bys to dovedla udat ještě líp. No chápete to psychologicky, co to je za ohromný? Když to byl opak pana Vávry. Otakara Vávry, víte? Ten to hrál jako na betla. Ten prostě každý řekl, ten třeba to jsme zubali, když jsme měli něco točit a on říkal, no tohle je tak strašně těžká scéna, co teď, to jsme s Adinou točili. To by mohla zahrát jedině snad Hebe Bernová a Ginger Rogers, ty hrál jednou takový film. Říkám, no, tak vám děkujem. Jo. A ona na to řekla, no ale taky by to měl režírovat Cecil B. DeMille, no tak to strašně měla. Jen doplním, že Cecil B. DeMille byl americký režisér a producent, spoluzakladatel prvních hollywoodských studií.
Paní Natašo, celá řada vašich hereckých kolegů ale paměti napsala. Četla jste je? Vám sem nějaká zdravotní sestřička nosívá knihy, je to tak? Tak mě půjčovala, myslela, že budu chtít samý paměti herců a tak. A říkala, pro boha, dejte mi jenom nějakou normální knihu, nějaký román, že jo. Ale musím říct, že teda ty Peškovy paměti, to je vůbec daleko ze všech nejlepší, co byly. Lepší než Kohout a i než Průcha. No Průcha taky zajímavé, to zase docela jinýho druhu. Ale ten Pešek v tom je kouzelný a ta maminka a to všechno. A já jsem taky s ním točila, to byla asi poslední věc pro televizi, takovou malinkou, takový to mělo být, to je taky takový smutný. Měli by vždycky dvojice, co spolu hrávali, jenomže to zlý bylo, že se nenašli. Já měla například být s Novým, že jo, a ten zemřel mezi tím. A zase někdo, nemohli nás dát dohromady, a vždycky ten druhej už byl mrtvej. Takže to bylo takový jako opravdu dost deprimující, takže myslím, že proto to vůbec nepouštěli. Všade chyběl ten jeden partner a tam byl ten Pešek kouzelný. A legrace s ním byla, jsem vůbec tomu nemohla věřit, že on byl tak něco živýho přece. Když už jsme se dostali k vašim hereckým kolegům, co třeba Svatopluk Beneš, váš Rýša z pohádky Máje, s tím jste se přece nedávno sešla při natáčení jedné roztomilé detektivky pana režiséra Háši. Jsem měla poslední tu inscenaci jednu, proč se vraždějí starší dámy, že jo, taková televizní inscenace. Už jen tam hráli starší vlastně. Adamíra hlavně hrál mýho partnera. A tam se něco mě stalo, co se málo když u kolegy stane, Sváťa Beneš, tam hrál menší nějakou roli, nějakého příbuzního, ty se měli poslední scénu a on se díval na takzvaný monitor. A když jsme to dodělali, tak přišel ke mně a říkal, Natašo, vy nevíte, jak jsem šťastný, že tuhle roli hrajete, že jste ji jako dostala. No, tak chápete to? No a paní Natašo, schválně, koho považujete za nejlepšího herce současnosti? Hrušinskýho považuji za dneska vůbec nejlepšího našeho herce. Po Verichovi vlastně, že jo. A po Gabénovi. On je přece úplně náš Gabén, že on má takový tu nehybnej obličej a jen ty oči, to je úžasný. Jak on úsporně hraje. Doufám, že se tam k vám nahoru doneslo, že když před lety proběhla v České televizi volba Hvězdy mého srdce, byla jste zvolena třetí nejoblíbenější českou herečkou všech dob. A jestli se to k vám nedoneslo, paní Natašo, tak vám to říkám teď. Možná byste se divila, jak jsou i dnes v 21. století vaše filmy populární. Dívala jste se na ně ráda? A jak je to u vás vlastně s tou popularitou? No popularita... No, je něco na tom. V začátku jsem odmítala vůbec třeba jezdit na besedy, když mě zvali, že jo, na starý filmy. A potom jednou jsem se odhodlala, mě bratr odvez do Sokolova a tam bylo nejdřív odpoledne představení Eva Tropího hosti pro učně. Nejdřív jsem jako něco kecala, nějaký nesmysly, ale ty se ptali tak inteligentně a tak nějak, jako jak se dneska říká, na tělo, ty byli ohromní. A já jsem jako se šla na to dívat a měla jsem hroznou radost, když oni se mohli umlátit smíchy opravdu. A od té chvíle jsem začala chodit na tohle, když mě někam zvali, víte, na ty starý filmy. A jsem říkal, no tak když ten mladým se to, ten docela mladým se to takhle líbí, tak snad něco na to muselo být, jo. Už jsem se jako za to tak nestyděla. Už jsem jsou taky takový, za který se stydím, taková bezdětná. Některý ty starý filmy. Tady vám tedy poprvé musím alespoň trochu oponovat. Já mám jeden z vašich prvních filmů, film Bezdětná ze začátku 30. let minulého století, náhodou docela rád. Ale když už jsme u tohoto tématu, neznámá slečna se vás tenkrát zeptala, možná malinko netaktně, jestli máte své vlastní děti. Bohužel ne. Manžel má
nevlastního syna, že jo? Totiž on vlastního, můj nevlastní, já jsem už kecala. Konstantin právě taky, jo. Ten je už ženatý a... Ale já sama bohužel ne, nějak k tomu nedošlo. Neznámá dívka se jí v roce 1988 zeptala na její nejhorší životní zážitek. Paní Nataša se tak ve svém vzpomínání vrátila až do roku 1945, kdy dobrovolně odjela do Terezína pomáhat nemocným nakaženým tyfem. Já jsem tam chytla ten tyfus, ošklivý ovšem. No to bylo až, myslím, 10. května. Tady volali, chtějí dobrovolní sestry do Terezína, že jo, poněvadž prostě neměli, těch bylo strašně málo, těch diplomovaných. A tak nás vyzvali, já jsem byla tady ve Štefanikových kasárnách, tak jsme se jako rozjeli a jeli jsme tam. A musím říct, že to, ta cesta, když my jsme jeli tam a teď zase šli proti ty zajatci německý v těch příkopech, to byl dost otřesný zážitek. A pro každého, kdo to zažil. A pak ovšem, když tam člověk přijel, to byla hrůza. Když viděl ty, jak leželi na těch slamníkách, oholený krátky, jak vytřeštěný černý oči. A hlavně například, co oni se naučili mluvit, že vůbec nebylo vidět, že pohybují ty. To bylo strašný. Tam byl jeden nějaký známý strašný ten Pinda, o něm říkali, že jo, jestli jste slyšela náhodou. A tomu to se naučili mluvit, že vůbec nebylo vidět, že mluvějí. No a teda to první setkání, to byly takzvaný sudetský kasárna a tam leželi jenom na slamnících, takže nebylo nic ještě, že jo, nebyli skoro, taky to nebylo rozstříděný. Já jsem tam chytla ten tyfus, jo, poněvadž to ještě nebyl rozdělený od sebe. A sem jsme právě do Krče tady, sem jsme přivezli takový transport první repatriantů vlastně z Terezína. Jenomže bohužel já jsem taky udělala, to člověk vidí, že strašně neopatrný, víte. Jeden tam byl dědeček a ten strašně toužil potom už jako domů, nějak byl ze Šumavy. Tak aspoň sem jsme ho odvezli a on chudák měl teploty a zemřel. Tak jsem si říkala, že člověk jako má být tvrdej v téhle věci. Že to není dobře tomu povolovat. To jsem viděla, jak to ohromně dělali ty sovětský děvčata. Tak nám říkali, aby jsme byli dobrovolní sestry, což je vlastně nesmysl, že jo. Ale my jsme třeba ty tam dámy dobrovolní tam seděli, snídali a teď přišla ta holka, ta sovětská, a ta je tak spucovala. Já řekla, nejdřív se musí najíst pacienti a pak vy nemáte právo snídat, dokud tady jsou hladově, že jo, paní a mužský a tak dále. Ale takovou, to jako bylo velmi poučný. Oni měli daleko takovou jako tvrdou disciplínu, že i lidi na to zařvali, poněvadž je například odvšivovali ještě jednou a moc lidí to nevydrželo. Až to snad tam bylo horko, nebo jak se to dělalo. Ale nakonec to celý zachránili. Jinak by se to bylo po celé republice rozšířilo ten tyfus a všechny ty, že jo, uplavice, cholera, všecko. No, paní Natašo, myslím, raději pryč od těchhle zážitků a od roku 1945, pojďme k něčemu veselějšímu. Co třeba vaše koníčky? Já jsem měla hlavního koníčka skutečný koně, jaší. To byl jediný sport, který jsem strašně ráda dělala. A moc dobře jsem jezdila. Můj otec měl takovou tlustou kobylu a pak přestal sám jezdit a já jsem jezdila. To byla moje úplná vášeň teda. Tak to byl koníček. Teď momentálně mám čtení hlavně a to vaše nešťastné rádio, co se mě vždycky rozbije. Musím si nějaký jako pořídit takový stabilnější. No ten Panasonic, ten býval přes výborný, že jo, to japonský jezik. No? Jenomže taky nevydrželo.
spadnout dvakrát z toho stolku tam na té revmatologii. To málo který rádio vydrží. Tak mě napadá, s největší pravděpodobností už tenkrát poslouchala Nataša Golová Prahu. Ale mám na vás další otázku. Paní Natašo, co soudíte o přátelství? No, přátelství je vůbec to nejúžasnější, co je. To člověk bez toho nemůže být. Já mám jenom několik přítelkyní, ale nedovedu si představit vůbec bez nich jako existovat. To je... Mám jednu tu, s tou jsme přítelkyně od 5 let. A jednu zase paní Týlovou, to byla tajemnice Verichova. A potom v divadle tajemnice, tak to je jako další. A bez toho si nedovedu představit, jako vůbec nějak žít. No a co vaše sny a přání? Sníte o něčem? Já už mám teď ohromnou takový sen. V jižním městě, který se dělá nový domov důchodců, kde jsou sami, kde je člověk sám a může si tam vzít nábytek. Jenomže přesto, že to ještě není otevřený, tak už je to úplně obsazený. Takže scháníme nějaký papaláše, co by mi pomohli. A jeden můj známý, jako co mě podporuje v tom, řekl, že se obrátí na Jiřinu Švorcovou. Pač to je takovej člověk jednak energický a mohla by mít pro to pochopení. Já bych teda strašně potřebovala být sama. To je jediné, co mě jako někdy velmi vadí. Já už měla jednu partnerku, jednu paní, ta bohužel zemřela. Oni taky strašně moc umírají. A to není moc příjemný. A ten poslední týden už byla taková chudák. Jako. Hlavně já to poznávám vždycky na tom mozku, to je to nejhorší. Tolik otázek bych na vás ještě měl, ale bohužel ta nalezená kazeta měla jenom 45 minut. Co tedy říct nakonec? Přepadají vás tu někdy chmury, nebo se snažíte žít i přes všechny ty vaše zdravotní problémy vesele a optimisticky? Jistě je okamžik, když si člověk řekne, no tak to než takovýhle život, tak radši žádnej. Ovšem, jelikož pistole nemáme, jet taky ne, že jo? Jako dřív, já vím, moje maminka říkala, jak vždycky měli Veronál nebo nějaký takový ty dámy měli připravený jet, aby se mohli jako odpravit, že jo? To teď není, jak se má člověk? No tady skočíte moc nízko. Z druhého posku, já teda nemám vůbec v úmyslu. I když někdy bych chtěla utéct, a já jsem tady, já nemám kam, jsem přišla totiž o byt, víte? Ale budu mít jiný, budu, slyšela jste někdy o místě, který se jmenuje Řeš, to je však, prosím, u Prahy, no, slyšela, no, tak ta tam má dům, tam má je, a tam zemřela nějaká paní a měla pokoj, kuchyň, takže bych to dostala jako vyměnit za tu moji garsonečku, tam je to prý hrozně hezký. A hlavně je tam taky nějaká něco jaderného, že jo. A tam je výborný, lékaři jsou tam a telefon a tak. Tak uvidíme. Ale já tam stejně, to je jen tak v letě, přes leto, v zimě bych tam nemohla být. To právě bych se chtěla dostat tam do toho jižního města, tam, kde člověk může být sám. Až ta představa, že by člověk měl sám ten pokoj, to je vlastně skoro jako garsonka. A teď si to může zařídit, že jo, nábytek si tam vzít. I když maloučko, protože já mám většinou všecko zničený, a nebo obrázky a tak, že jo. Tak to bylo ideální pak. Splnění žádného ze svých snů už se ale bohužel paní Nataša Golová nedožila. Její tehdejší spolubydlící Jarmila Hellerová vzpomíná. Jednou v noci se paní Nataša probudila stejně jako já. Ptám se jí, jestli má hlad. Když kývla, dala jsem jí buchtičku, tvarohovou, s jakou chutí ji snědla. A pak usnula napořád. Šťastná žena umřít ve spánku. Nataša Golová zemřela 29. října 1988.